Milí přátelé, já vám všem děkuju, kteří jste přispěli ať už na Donio nebo jiným způsobem a tím podpořili Toulky. A pro vás všechny je tady tohle video, které jsem se rozhodl natočit. Naposledy jsem tady natáčel, tuším, že to bylo v dubnu a situace byla úplně jiná. Tak teďka jsem si říkal, že to znovu zopakuji a udělám to trošku jinak. Takže pojďte se mnou, projdeme se spolu Nerudovou ulicí. Jinak Nerudova ulice, to je název poměrně nový, to je z konce 19. století podle domu Jana Nerudy, to je tady ten dům, který zabírám, ten žlutý. Tam je i pamětní deska, tady byl Jan Neruda. On tady byl v několika domech, ale tady v tom domě byl asi nejdéle. A jeho tatínek tady měl svůj obchod s tabákem a hokynářství. A já se k tomu Janu Nerudovi ještě vrátím. Ona se původně jmenovala Krokevní, protože tady se dávaly takzvané krokvice, protože je velmi strmá ta část od Malostranského náměstí směrem sem nahoru k úvozu, tak se tam dávaly krokvice, aby ty koně se mohly zapřít a mohly se dostat nahoru. Představte si, že tudy měla vést i zubačková dráha pro tramvaj, to se však nikdy nerealizovalo. A dokonce tady jezdila i první linka omnibusu, to byl takový předchůdce autobusu a to bylo počátkem 19. století. Ještě pár slov o Malé Straně, ta vzniká v roku 1257. Byl to král Přemysl Otakar II., který začal tady stavět jakési osídlení. Tady už osídlení bylo dříve. On vyhnal původní obyvatelstvo a doporučil jsem německé obyvatelstvo a tohleto obyvatelstvo používalo takzvané magdeburské právo. A vytvořil i první hradbu. Ty hradby byly o něco níže, než se já teďka nacházím. Ty přemyslovské hradby, já vám pak ještě ukážu, kde stávala takzvaná Strahovská brána. Jinak Malá Strana byla zcela poničena husity v roku 1419. A když se všechno postavilo, tak trošku postavit, tak v době renesance 1541 znovu vyhořela velkým požárem Malé Strany. Ten vzniká, kde je dneska Malostranské náměstí a postupně se rozšířil po celé Malé Straně. Byly to vlastně dva požáry, které se pak spojily v jeden a ten se po stráni, kde byla suchá tráva, dostal až k oblasti Hradča na Pražského hradu a velmi ho poničil. No a po tomhle strašném požáru, hlavně v době, kdy se sem stěhuje císařský dvůr Rodolfa II. Z Vídně do Prahy, tak tady na těch spáleništích vznikají nové krásné barokní domy a paláce a Malá Strana dostává úplně jiný vzhled. Tady v Nerudově ulici byste našli 4 šlechtické paláce, půjdeme kolem nich a něco se o nich řekneme. A jinak celá Malá Strana jich má přes 30. Je tady vlastně největší koncentrace šlechtických sídel v Praze. A to všechno díky tomuhle požáru. Tak to byl takový malý úvod a už se pomalu spolu vydáme. Je tady o něco hlučněji, než jsem si představoval, ale to nevadí. Takže teď se dostáváme tady dolů. Naproti domu Jana Nerudy se zastavíme a něco si o něm řekneme. Počasí dneska přeje. Tak, teď se díváte na dům u dvou slunců. To je to místo, kde bydlel Jan Neruda. Vidíme tam desku. Jan Neruda údajně tady chodil nahoru, kde jsou ty vikíře a poslouchal, co se kolem povídá, co se šustne a potom podle toho psal svoje slavné malostranské povídky. Jan Neruda nebyl žádný suchár, například to byl velký cestovatel, on cestoval velkou část Evropy, ale dostal se i do Palestíny a do Egypta a dokonce měl zažádáno opas do Spojených států amerických, ovšem nemoc mu nedovolila vycestovat a tuhle cestu už nestihl. Ještě bych rád dodal, že Jan Neruda byl velký tanečník. On velmi rád tancoval a velmi dobře tancoval. A v taneční škole pana Linky, která byla na Starém Městě pražském, se seznámil i se svojí láskou Aničkou. Tak se tady podívejte. Jinak ten dům se jmenuje U dvou slunců
a to je vlastně pozůstatek původního dialektu. Tady byly dva dialekty, dvě nářečí, jedno německé, jedno české, a tohle, tady ten tvar je právě z toho českého. Takže Jan Neruda a Dům u dvou slunců. Tak pojďme dál. Půjdeme kousek dolů tady. Jinak ještě bych chtěl dodat, že původně Nerudova ulice byla mnohem užší, protože to podsklepení sahá daleko tady do té uliční třídy, takže se později rozšířila. Tak a teď se tady za chvilku zastavíme. Já vám ukážu tady fasádu. Tady se popojdu kousek a ukážu vám krásný dům s domovním znamením u Zeleného raka. Tak. Tady je třeba jít z kopce dolů, tak člověk musí dát pozor. Takže tohle je u Zeleného raka. Je tam i obraz Jana Nepomuckého. A z druhé strany, vlastně ten zadní trak tohohle domu, se ten dům jmenuje U draka. A v tom domě U draka bydala maminka Petra Brandla. Takže tady v tom domě bydlel i slavný malíř barokní Petr Brandl. Tak se ho prohlédněte. A hned vedle máme další domovní znamení, a to je červený lev. Jenže tenhle lev není jenom tak jedajaký lev. Podívejte se, co drží v tlapách. Drží zlatý pohár. A pohár, to je znak cechu zlatníků. Tady v té ulici bylo hodně lékárníků, ale byli tady i zlatníci. Tak tady ten dům se můžete podívat. Je takový pozůstatek právě znaku toho cechu zlatníků. A hned vedle máme další dům. Ta Nerudova ulice je úplně plná zajímavých příběhů a zajímavých domů a domovních znamení. Tak já se tady na chvilku zastavím. Tady vidíte dům u Bílé řepy. Ta řepa je tady od 18. století, ale jako plodina se začala používat až v 19. století, myslím v průmyslu. Tak taková malá záhada. A tady v tom domě, tady někde v tom, asi v téhle části, byl slavný český herec Josef Kemmer. On byl taková malostranská figurka, chodil tady ve svém dlouhém plášti a občas nosil v ruce i volant od svého trabantu, aby mu ho nikdo neukradl. A byl v takovém malém bytě a z bývalé toalety si vlastně udělal svoji zkušebnu, tam zkoušel svoje role. Pokračujeme dál. Klidněji. Máme tady krásný další dům po pravé straně s klasicistní fasádou. Tady hned zastavím. Můžete podívat. A to je dům u Bílého anděla. Vidíte tam toho anděla. A tady v tom domě, takhle nahoru přiblížím, bydlel slavný český cestovatel Emil Holub. Cestovala jich do Afriky a možná jste nevěděli, že ty jeho cesty sponzoroval Vojta Náprstek. Velký český vlastenec a osvícený pán, který strávil po roce 1848 část svého života ve Spojených státech amerických a po svém návratu zakládá třeba klub amerických dam. To byl klub, v kterém se ty dámy měly naučit třeba šít na stroji a měly se učit emancipaci. Tak a tady vidíte, tohle je krásná klasicistní fasáda. To je takzvaný Bradfeldský palác. A tady v tom paláci, vám ukážu ten portál, ale tradice se setkal Mozart s Casanovou. V roku 1787, když Mozart měl svoji premiéru Dona Giovanniho, tak se údajně tady setkal s Casanovou, který v té době dlel na Duchcově a byl tam jako knihovník u hraběte Valdštejna. Dívejte se mnou. Dneska je tento palác přetvořen na byty. Tak a půjdeme kousek dolů. Tady je to z kopce. Podívejte se na tu krásu. Ta Nerudova ulice se stává důležitou komunikací právě v té době, kdy se sem přestěhoval císař Rudolf II. Z Vídně, to bylo roku 1593, on pak strávil v Praze 20 let.
letech 20 let byla Praha sídelním městem. Tady vám ještě ukážu výhled dolů na Jánský vršek. Tady je ten slavný Jánský vršek. Tady už od 12. století vzniká nezávislá osada Obora. Se jmenovala tak Obora u svatého Jana, protože tady všude byly lesy, ty se táhly až k Bílé hoře. Jsou tady dva zaniklé kostely, najdete tady i věž, kde třeba žil magistr Kelly. A je to moc pěkná část Prahy. Tak já se otočím. Tady vidíte krásné domovní znamení, zlatou podkovu. Ta už není původní, ještě v té fresce vám ukážu, je ještě jedna podkova, tohle je obrázek svatého Václava a ten dům se jmenuje U zlaté podkovy a tady na tom místě už v 15. století jistý pan Kuneš otevřel svoji lékárnu. Jak už jsem říkal, bylo tady mnoho zlatníků a lékárníků. Tak a hned vedle, kde byla Dittrichova lékárna do nedávné doby, tak na tom domě bydlel V.V. Štěch, to byl profesor výtvarného umění a jeden z největších znalců baroka. A na jeho popud tady právě byla otevřena tahleta lékárna. Bohužel už je dlouho zavřená, nedávno tady byly suvenýry a ty jsou teďka taky zavřené. Po moje pravici je dům Osel u Kolébky a z druhé strany na Jánském vršku je dům u Osla v Kolébce. Jsou takové dva domy, které jsou těmi zadními trakty propojené. Tady já se nacházím, kde vidíte, jak je tady zavřená ta okenice. Tak tady je restaurace u Bonaparta, ta ještě neotevřela. Vlastně od dob pandemie. A tady v tom domě, já se tady postoupím dozadu, můžete podívat. Tak tady v tom domě u Bonaparta bydlela Jana Brejchová s Jiřím Zahajským, svým posledním manželem. Tak já se ještě tady postoupím dozadu. Pokusím se vám ho ještě líp ukázat. Tak. Pan Zahajský, toho jste včera mohli vidět v televizi. Takže vidíte, že natáčím. Dneska je tedy pátek 13. listopadu. Dávali rozpuštěný a vypuštěný. Můj oblíbený film. Tak a tady máme krásná domovní znamení. Ta zlatá je obvyklá pro ta domovní znamení. Tak nejdříve tady můžete vidět zlatý klíč. Podívejte se. A naproti mně je i zlaté kolo. Krásná fasáda. Tady donedávna, možná ještě je, byl hotel italský u zlatého kola. Tak já se tady postoupím na druhou stranu. Tak, můžete se podívat na jeho krásnou fasádu, nedávno upravenou. A vydáme se dolů, jenom k těm domovním znamením. Ta se rozšiřují v době baroka, byly tady už v době gotiky, ale v menší míře. Ta znamení se různila. Hodně znamení mělo zlatou barvu a bylo to proto, že neexistovala očíslování domů. To vzniká i v době Marie Terezie, až v 18. století. A lidé byli negramotní, tak aby se ty domy daly nějakým způsobem označit. Tak nám tady zůstala tato krásná domovní znamení. No a co se týče toho očíslování, tak my se na ně můžeme podívat. Tady po pravé straně to bude krásně vidět. Koukám, že tady byl taky nějaký hotel. Tak podívejte se, tady vám ukážu to červené, to je katastr, to číslo popisné a to modré, to je orientační. A vzniklo to tak, že Marie Terezie potřebovala peníze, aby mohla bojovat proti Fridrichu II. Velkému. Takže nechala domy očíslovat, přišlo vojsko, postavilo se k domu, všechno změřilo, všechno zapsalo, jak bylo zvykem téhleté císařovny. No a od té doby ona přesně viděla, kolik kdo má platit na daních. A hle, netrvalo dlouho a pokladna byla plná.
takže sedmiletá válka a Marie Terezie a očíslování domu. Tak a teď se tady podíváme, tady je dům u Hansturka, u Hanse Turka. Tohle byl slavný hostinec zájezdní, kam se vešlo až 55 koní. Ten dům koupil v 60. letech pan Sýs, ten slavný režisér, který natočil Baladu pro banditu. A tady z bývalé garáže, když Miloš Forman točil v Praze svého Amadea, tak udělali jednu scén Amadea. Teď nevím, jestli to bude zachováno, tady byla donedávna pražská čokoláda, tam jsem také natáčel, ta vynikající čokoláda, a oni ten prostor museli opustit a neví se, jestli se vůbec zachová. A je to ta scéna, kdy si jde Mozart půjčit masku vlastně. Tak to se tady zachovalo a ten interiér je zatím tady vevnitř. Jinak dneska ten dům patří potomkům pana Sýse, patří Petru Sýsovi, tomu slavnému výtvarníkovi, který třeba ilustroval Zeď, tu knížku a jiné, a jeho sestře. Jinak tady je Panny Marie ustavičné pomoci kostel, kostel Teatínů, neboli Kajetánů, protože zakladatelem je svatý Kajetán, ve světě, který žil v 16. století, a dneska tady na tom místě sídlí řád svatého Jana Jeruzalémského a původně tady byli také redemptoristé, ty tady byli v 19. století. Ten kostel byl odsvěcený v 18. století za josefínských reforem, za Josefa II. A tady vzadu je refektář, tam jste se dostali takzvanou soudkou uličkou, která je teda teďka zavřená, a v tom refektáři hráli obrozenci slavné obrozenecké divadlo. Chodil tam Mácha a Josef Kajetán Till, to tam režíroval, a bylo to více než 10 let, používali tady to divadlo naši obrozenci, než se potom přesunuli na Staré Město. Tak ještě jednou, já tady podstoupím, tady je bývalý Kinský palác, to je další šlechtický palác, ještě vám jednou ukážu tu fasádu, můžete podívat, pravděpodobně vytvořilo Jean-Baptista Matej, autor třeba svatého Františka u Karlova mostu. Krásný štít, barokní s nebem, se podívejte. A tu fasádu dělal pravděpodobně Jan Blažej Santýny. Tak jdeme dál, kolem Kinského paláce. A po levé straně je krásný šlechtický palác, bývalý Kolovratský. Dneska, za chvilku vám ho ukážu, dneska Tůnovský, dneska tady sídlí italská ambasáda. Krásně zachovalý barokní palác, který také vytvořil Jan Blažej Santýny. On vytvořil více než 100 děl u nás. A tady ten palác má takovou kuriozitu, že baroko miluje symetrii. Když se podíváte, tak na jedné straně uvidíte tady v místě, kde je vlastně ulička, která vede dozadu na zámecké schody, tak je takhle přistavená edikula. Tam je právě schovaná ta ulička. Takhle je rozšířeno to křídlo toho paláce. Ještě vám ukážu, jak to vypadá nahoře. A tady vidíte sochu Dia a Junony. A vy víte, že ten Zeus se k ní moc dobře nechoval. Podváděl jí třeba s Evropou. Tak on se jí lísá, já to zkusím zvětšit. A ona na něj nereaguje. Tak tohle třeba známe. A tady dole vidíte orlice, to je znak právě Kolovratského rodu, krásně vytvořené Matyášem Bernardem Braunem. Tak ten palác byl dostavěný roku 1724. Později se dostává do majetku Tůnů, což byla rodina z italského Trenta ze severu Itálie. A ti Tůnové ho potom přepustili, vlastně ho prodali po té, co vznikla republika, tak ho prodali italské vládě. Tak ještě jednou si ho prohlédneme. Můžeme jít dál. Tady hned vedle je krásný dům, který má i renesanční sgrafita zachovalá. A na vrcholku je tam socha svatého Floriána. To je patron proti ohni. Jak už jsem říkal, Malá Strana několikrát vyhořela, tak proto je tady i svatý Florián. Podívejte se na dům. A na vrchu vidíte toho zvětším svatého Floriána. Tak já si zase přejdu na druhou stranu.
tohle by asi za normálního provozu moc nešlo. A prohlédneme si tady další šlechtický palác. A to je Morzínský palác. Hrabě Morzín z Vrchlabí. To je rodina, která pocházela z Furlandska, z Itálie, to je na hranicích Itálie a Slovinska. Oni se tady postavili, původně to byl tedy Černínský palác, tak potom zdědili ti Morzínové tady ten krásný palác. Podívejte se, hrabě Morzín byl generál císařské armády, on se právě dostal k části toho dědictví po Valdštejnovi. A my tady můžeme vidět ty Maury a tady ty krásné Atlanty, tak se těm sochám říká, vytvořil Brokov. To je autor několika soch na Karlově mostě. Tady potom je socha Den a noc. A ještě tady máte znak Morzínů. Já se přiblížím těm Maurům. Podívejte se, jak jsou krásně v detailu, protože Morzín znamená Maur. Oni vyhráli v 16. století důležitou bitvu proti Turkům. Tak potom dostali právě ty Maury do svého erbu. A tady je takhle noha jednoho z těch Maurů. A toho se můžete dotknout pro štěstí, až tady půjdete. Tak jdeme zase o kousek dál. Ještě vám ukážu dům, kde bydlel Jan Blažej Santýny, autor Morzínského paláce a Kolovratského paláce. To je asi nejkrásnější fasáda, původně takzvaný Valkonský dům. Vidíte tam i tu hlavu medúzy v klenáku. A tu fasádu dělal Kilián Ignác Dieselhofer, což je autor svatého Mikuláše, který je tady kousek dole. A hned vedle máte zlaté číše, to je zlatý pohár, což je znak zlatníku, jak jsme si říkali. Tady vidíme také zbytky osídlení Zlatníky, takový krásný domek. Oba dva ty domy patřily Santýnům. Tak půjdeme kousek dál. Už za chvilku půjdeme dole na Rudově ulici. Já si přejdu na druhou stranu. Tady hned vedle mě je krásné domovní znamení. To je dům Ucí housliček. Tady bydlela po generace slavná rodina houslařů Lautenmacher, Lautnerů, Edlingerů. Vytvořil Ignác Paliardy, to domovní znamení. Je to takové unikátní, krásné domovní znamení. Takže Ucí housliček. Tak půjdeme ještě kousek dolů. Nemůžeme opomenout pivnici u Kocoura, která je teďka zavřená, a dům u Černého orla, tak se ten dům jmenuje. No a tam se za chvilku rozloučíme. Tak, půjdu pomaleji, protože je to z kopce. Ukážu vám ještě dům u Červeného orla, další krásné domovní znamení. Vypadá, jak kdyby ho vytvořil Adolf Born. A tady po mojí levé ruce. Můžete podívat se mnou, to je tady ten krásný rokokový dům. Si pojdu kousek před něj. Tak si ho zvětšíme. Tohle to je Červený orel. A hned vedle je dům u Tří Jelínků, také na původní parcele dvou gotických domů vzniká tenhle krásný dům. Podívejte se na ten portál, takový čertík. A úplně nahoře na fasádě je bysta Jana Nepomuckého, to moc dobře nevidíme. A hned tady vedle je známá pivnice u Kocoura, která je teďka zavřená, jak už jsem říkal, tam chodili slavní Kocouři, což byli štamgasti, oni se dávali v zadní místnosti, chodil jsem Bohumil Hrabal, chodil jsem filozof Kosík a jiní. Já se zase přejdu na druhou stranu, aby jsme to viděli lépe. Tady zabírám chrám svatého Mikuláše a bývalý profesní jezuitský dům. A
tady ta část, to vidíte na rohu, tak to je Lichtenštejnský palác. To je dneska AMU, Akademie muzických umění. Tak já přejdu. A hned se otočím na Černého orla. Tady ještě průhled dolů směrem k Malotrockému náměstí. Tady vidíte jeden Černý orel a druhý. Tenhle ten dům se původně jmenuje u Černého orla. Tady byla lékárna už v 15. století. A v 19. století se tady otevřel lékárnu pan Fragner. A to byl velmi slavný lékárník. On vytvořil různé masti a léky. Některé se používají ještě dneska. A jeho, on jmenuje se Benjamin, a jeho vnuk otevřel potom v Měcholupech Spofu Fragner, což jsou budoucí léčiva. Tak tady něco vůbec z historie lékárenství. A ta rodina byla tak úspěšná, že si postavila tady ten krásný dům z konce 19. století, který se také jmenuje u Černého orla. A je tady pořád lékárna. Tady ta rodina také bydlela. Pardon, teď jsem tam dal ruku. A bydlel tady ten slavný architekt Jaroslav Fragner.